Dobrý den, jmenuji se Lenka Mockovčáková a přihlásila jsem projekt Posezení s přáteli. Tento projekt bude realizován na ulici Kapitána Jaroše v této městské zástavbě. V rámci tohoto projektu bude vystaven altán s posezením a stolem, který bude sloužit všem generacím. Přínosem tohoto projektu je vytvoření nové odpočinkové zóny, která bude sloužit k vzájemné komunikaci, soužití a navazování nových vztahů tak, aby se lidé necítili sami.